Ahoj děti, jsme na straně nadepsané ni jedna a jdeme do druhého cvičení. Zadání je jednoduché, máte už přečteno. Čti sloupce budeme číst sloupce nových slabík a tyto sloupce přečteme nejdříve společně. Pojďme na to. Pozor kde je tečka a kde je čárka, aby jsme to přečetli krátce nebo dlouze. První sloupeček. Di. Tí. Ni. Dí. Druhý sloupeček. Di, di, ti. Dí. Tí. Ní třetí sloupeček. Ni, dí, ti, dí. Tak je vidět, že vám to jde. Tak pojďme na interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Dí. Pozor, co řekl kolega? Dí. Aha, D nám přiletělo k tvrdému i, ne k měkkému. To by kolega řekl dí. Takže vybíráte, ano, modrou pastelku. Pořádně poslouchat. Tý. Hmm, zase to řekl tvrdě. Tý. Ni. a teď to nebylo ni, ale ni. D. D D ki ki Ni Ni T T J J Ni Aha, ní. Poslouchejte, jestli vám to zní měkce nebo tvrdě. Tí. Tí. Dí. Dí. ní. Aha, tentokrát je to n. Tak, Agátka chválí. S tímhle se ještě možná budeme trošku trápit, nevadí. No a nyní si ještě zopakujeme ty slabiky, které byly ve sloupcích. Tak pozor na délku. Čtěte na hlas. Di. T, Ni. Di, dí, Ni. NI, dí, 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 Výborně. Tak a poslední Čtení čtení psacího písma a jdeme číst, ano, vy víte, že nyní čteme řádky. Na jeden nádech. Dí, tí, ní. Zase nadechněte. Tí, dí, tí. Ní, tí, tí. Dí, ní, dí. Výborně. Takže první krok ke zvládnutí dítěni máte za sebou.